Kdybych získal ten meteorit, vrátila by se mi moje supermoc. Mám meteorit! Bezva! Moje schopnost stavět stroje je zpět. Jú, je stejně úžasný, jak si ho pamatuju. Použiju teleportovací paprsek a ukradnu celé Adventure Bay. Kde je stánek s limonádou? Přece ve svém novém domově. V Heraldvillu. Chcete limošku? Musíte do mého města. Ahoj, Alexi. Rydere, tomu neuvěříš. Harold Humdinger je uvnitř super obřího robota a nějakým paprskem nechal zmizet stánek. Oh. Říkal, že ho přenesl na místo zvané Heraldville. Paní starostko, budu hádat. Potíže s obřím robotem? Ano, a míří k radnici. Klid, přátelé. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Starosta je doma a nikde žádná tlapka. Co? Teleportuju je na severní pól. Je čas, aby šel ten obří robot k zemi. A teď začne show. Oh, wow. Strašně moc vám děkuji, mocné tlapky. Za málo, těšilo nás. Kdykoliv vám město zmizí, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. V muzeu se děje něco moc divného. Musíme zjistit, o co jde. Takže na tuhle misi potřebuju... Chase, vezmeš si svou svítilnu a podíváš se po stopách. Chase jde přímo do akce. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Zdá se, že se tu něco dělo. Voda? Kde se tady vzala? Tak proto bylo asi zhasnuto. Hele, voda je kolem tohohle skafandru. To je ta chobotnička a utíká. No, vlastně se kutálí pryč. Stůj, chobotnice! Honím za chobotnicí! Míří k vodě! Chytím ji! Síť! Mám tě! Huhá! Zachránili jste chobotničku před dlouhou cestou zpátky do oceánu. No, vypadá to, že chtěla do vody. Měla by se vrátit do svého domova. Skvělý nápad, kapitáne, a vím přesně, která tlapka to zařídí. Tady jsou skalnaté útvary. Chobotničko, hele, jsi skoro doma. Helmu! Vítejte na slavnostním otevření naší nové výstavy. Díky, Tlapková patrolo. Bez vás bychom byli v pořádném maléru. Není zač. Kdykoliv potřebuje chobotnička svést do moře, stačí štěknout a pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste tady. Budeme potřebovat něco super rychle postavit. Kapitán Gordy se dostal mimo kurz. Musíme mu pomoct bezpečně přistát. Je zapotřebí, aby mu tým postavil přistávací plochu. A proto tohle bude velká stavební záchrana. Jdeme na to! Můžeš se na nás spolehnout. Celý tým povede zkušený stavitel. Rubble se svým dokonalým stavebním strojem. Odvážné tlapky už se ženou! To ne! Gordy má přistát tady, ale není tu pro přistávací plochu prostor. Je to moc úzké. Když to nejde do šířky, co do výšky? Co chceš postavit, Rable? Věz mi a drž se mých instrukcí. Nejdřív rozebereme starou přistávací plochu. Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Zumo, navrtej ty sloupy tady. Rydera a Chasey. A teď ty sloupy pěkně uložíme. Oh, vidím Gordyho loď. Musíme si pospíšit. Kapitán Gordy na nás spoléhá. Rubble, to je nejlepší přistávací plocha na světě. Rubblova fešácká skluzavka. Už je tu! To je ono! Perfektno! Rydere, ozvi se prosím. Je Gordy v pořádku? Nebojte, právě bezpečně přistál. Díky, Rydere, vše je zachráněno. Rubble si zaslouží velký dík. Tlaprytíři připraveni do akce, Rydere, pane. Drák unesl dva malé dráčky a my je musíme zachránit. Ale musíme být opatrní, protože hledá i jejich máma. Takže na tuhle misi budu potřebovat Sky. Tlaprytíř letí do oblák! Bezva! Tlaprytíři už se ženou! Přilepili jste se? Smůla! Patří vám to za to, že jste si rozpustili všechny svoje marshmallowny. Ahoj, dráčci! Kdo tady má hlad? Fuj! Jiskříku, pomoz nám! Jdeme na to, drápe! Tlaprytíři, budu vás potřebovat všechny. Jsme na cestě, Sire Rydere! To ne! Dračice si myslí, že chceme ublížit jejím malým. Ah! Rocky, spust hák a chyť honem ten vůz. Jdu na to! Mluvejte! Jo! Já padám! Chasey, teď ty! Uf! Dračí síť! Mnohem lepší. Není zač, mámo dračice. Hlavně pamatuj, kdykoliv tvé děti uvíznou v marshmallownové kaši, stačí štěknout a pomoct. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane! Díky, že jste přiběhli. Rocky a inspektor uvízli v pevnosti a ta se teď řítí bezhlavě naším městem. Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. A Rubble. Rubble už se žene. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou. Už jste mě ven! Ven nejde. Nejdřív musíme vyřešit hádanku, abychom otevřeli dveře. Postavili jste to a neznáte odpovědi? Ne, já jen nastavil obrazovky. A hádanky vybral počítač. V tom případě pomoc! Ach ne! Pane, pozor na ten zběsilý autobus! Já zastavím ten přívěs. A já si beru autobus. Aktivovat autopilota. Připravit. A teď. Tak jo, vy dva. Jízda skončila. Dobrá práce, Zumo. Doufám, že Rubble zastaví ten přívěs včas. Mám tě! Ruff, navijáč! Přívěs zajištěn. Alexi, ujal by se z toho? Pevnost Adventure Bay je tímto oficiálně otevřená. Jo! Juhu! Díky, že jste nám ji zachránili. Není vůbec zač. Kdykoliv vám ujede pevnost, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste tady. Dobrá zpráva. Čokoláda snesla vejce. Super. Dobré není, že se rozkutálelo a míří do města. Panikařím? Musíme ho chytit, než se rozbije. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Vezmeš drapák, jemně vejce chytíš a odneseš ho k čikoletě. Jedeme na zelenou! Bezva, odvážné tlapky už se ženou! Tohle sem nepatří, radši to vezmu k dědovi. Paní starostko, máte něco? Bohužel ne. O, kde jenom může moje pipi vnouče být? Paní starostko, ahoj patrolo. To bude ono. Rocky? Auf, drapák. Mám ho. To ne. Chyťte toho racka. Pojďte. Moje pipi vnouče je ale skokan. Chyť ho, Rocky. Drapák. Ahoj, Rydere, co je? Odvážný Denny, máš na palubě pasažéra. No jo, vidím ho. Rubble, potřebujeme měkké přistání pro vajíčko. Vím přesně, co dělat. Hladce dolů, odvážný Denny X. Starostko Goodwayová. To ne, nemůžu se dívat. To byl parádní zásah. Jo. Děkuju, Rubble. Čikoleta měla hroznou starost. Vítejte v Barkingburgu, pane Starsy. Je mi ctí tu. Budeme skutečným potěšením, když si se mnou dáte před koncertem čaj. Super! Proč to Lukovi tak hrozně trvá? Princezno, byl jsem v jeho šatně a prošel jsem celý hrad, ale nemůžu ho nikde najít. Luke Stark zmizel. Radši zavolám odvážné tlapky. Odvážné tlapky, já vás tak ráda vidím. Princezno, přijeli jsme, jak jen to šlo. Rocky, my dva to prohledáme uvnitř hradu. Sky, ty to prohledej zvenčí. Jdeme na to. Rozumím, Rydere. Jasně. Obávám se, že se nikdy nenajde. A záře reflektorů bude má. Za touhle zdí není. Hledej dál. Sky, vidíš Luka? Něco vidím. Není to klobouk? Uvízl v okně ve východní věži. Výborně, Sky. Vnitřní zeď východní věže je asi někde tady. Rocky, zkus prohlédnout zeď. Tyjo, je tam skrytý výtah. Tu je Luke, je v té komnatě. Dobrá práce, Rocky. Rubble, Sky, sejdeme se před hradem. Jdu na to, Rydere. Stavební drapák. Klobouk pro štěstí. Díky, tlapky. Zachránili jste mě. Zavolal bych, ale zlatíčko mi sebrala telefon a zavřela mě tu. Hlavně, že jsi v pohodě. Musíme tě dostat na koncert. Dámy a pánové, Luke Stark! Zdravím, Barkingburg! Promiňte, že jdu pozdě. Luke! Co to je, pane Wingnate? Pinkflinger 3000. Turboautomatický létající disk, který se k tobě vrátí potom, co ho hodíš. Neměl by se k nám vrátit? Zastav se, Pinkflingre! Co to bylo? Zavolám Tlapkovou patrolu. Díky bohu, že už jste tady. Dostaneme vás dolů, pane Portre. Marshale? Žebřík! Díky, Marshale. Zapomněl jsem nahoře kbelík. To nevadí, skočíme pro něj. V pohodě. To je létající talíř. Pinkflinger unesl Kali! Co budeme dělat? V Adventure Bay máme přece toho nejlepšího chytače. Jakého? Robota! Robopse, chyť ten disk. Chasey, teď síť. Waf! Síť! Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste tady. Starostka Goodwayová a starosta Humdinger uvízli se saněmi v ledové průrvě. Propáno! Chudáčci! A smečka vlků jde po Humdingerových burgerech. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Chasey, odlákáme ty vlky. Uf, odpalovač! Jo, Rable, vleď do průrvy a vytáhni jednoho po druhém. Starostové už se vezou. Jen klid, vysvobodíme vás. Já první! Everest, honem za starosty. Rydere, právě přistáli u břehu a pořádně narazili. Musíme z téhle zmrzlé... Zachráním tě, Čikoleto! Jen žádný strach. Tlapková patrola vás dostane na břeh. Vítr žene nás na širé moře! Zumo, starostové uvízli na kře. Musíš je dostat na břeh. Jo, mám to v malíku, Parto. Zumo! Co to děláš? Vezmu vás na projížďku. Everest, teď už na ní dosáhneš? Jo! Hav! Drapák, teď! Rychle! Mí miláčkové tu prohnou! Oh, díky, Tlapková patrolo! Zachránili jste nás! Nemáte zač. Když uvíznete na ledové kře, stačí štěknout o pomoc. Zdravím závodníky z Adventure Bay i... Nováčka? Kdo to je? Nikdy jsem ho tu neviděl. Jsem Hamkluk, nejhustší dítě v tomhle městě. Tady nejde o motory, o rakety či jiné pohony. Všichni na značky. Připravit? Teď! Do toho, Alexi! Juhu! Raketový pohon! Jsem rychlý jako drák! Juhu! Jede moc rychle. Hopla! Ha! Alex a Hamkluk potřebují pomoc. Žádná práce na závodech neodolá naší tlapce. Zařídíme to, Alexi. Zuma tě za okamžik dostane zpátky na dráhu. Jo! Uhu! Díky, patrolo! Výborně, Zumo. Jedu se podívat na Chase a Hamkluka. Jedu tě zachránit. Co? Vyhrávám! Oh, hop, síla! Kam to letí! To je starosta Humdinger a je na raketě. Ho, tak už mě prosím vás někdo zachraňte! Jen žádnou paniku! Tobě se to řekne! Ty nesedíš na splašené raketě! Naštěstí jsem vůbec nepanikařil! Tímto se stáváš vítězem závodu motokár v Adventure Bay! Díky, paní starostko! Bez Tlapkové patroly bych to nedokázal. Jíha! Ahoj! Kša! Kša! Já jsem strašák! Nastupovat! Super kostým. Jo! Hustý kostým. Tak děkuju, totiž... Jo, je to hustý kostým! Koleda! Dědo, zavolej odvážné tlapky. Rydere, dítě v kostýmu obřího pavouka nám bere sladkosti. Jdeme na to. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Přestaň, ty! Ať už je v tom zlobivém pavoučím kostýmu kdokoliv. A je, padáme odsud, bando. Ruff! Síť. Jejda, uvízli jsme. Rable, vytáhni svůj jeřáb. Potřebujeme, abys odlepil pavouka z pavučiny. Oh, dobře, že to není pravý pavouk, protože to by bylo vážně děsivé. Jú, pan Borek, ten musím mít. A je. Moje bombony, ne! O, děkuji, Rydere. Šli jste z hafíky doslova až na kost, abyste zachránili Halloween. Nemáte zač. Máte-li problém, stačí jen štěknout o pomoc. Jsou tvé slavné kvašáky hotové, dědo? Tahle várka je extra kvašená, že ano? Naložíme je. Počkat, ještě jedna. Opatrně s tou sklenicí, když ji natřeseš, bublinky způsobí, že bouchne jako láhev sodovky. Ahoj! Oh, to toho psa! Co je to za hluk? Oh, možná jsem je nakvasil trochu moc. Pomoc! Pane Portre, jste v pořádku? Já ano, ale bojím se, že uvízlo auto. To zařídíme. Chasey, potřebujeme naviják. Chase jde přímo do akce. Kde je auto pana Portra? Spadlo přes krajnici a uvízlo na okraji. Ruff! Naviják! Jsem dole, Rydere. Sky, ty vytáhni pana Portra nahoru. Hop! Postroj! Držte se! Rydere, jak dostaneme nahoru to auto? Kéž by byl způsob, jak ho vystřelit zpátky na cestu. Potřebujeme trochu kvašákového pohonu. Rocky, zůstaly tam ještě sklenice? Jo, jedna tady je. Zatřes s ní a dej pod auto. Je na místě. Vracím se zpátky. Ťuk, ťuk. Kdo je? Kvašák. Kvašák a dál? Vezmi si věci a utíkej. Bouchne to! Všichni ustupte. Jo! Tohle je můj oblíbený komiks. Tlapinátor. Super. Hrajme si na Tlapinátora. Hra na Tlapinátora? Chceš hrát? Paní starostko, všechno v pořádku? Vůbec ne! Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane! Nešťastnou náhodou vypadlo z letadla brnění pro starostku. Rozpadlo se a popadalo po celém městě. To je dárek, který chce dát princezně. Proto musíme jednat rychle. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. S pomocí recyklačního vozu dáme všechny kousky dohromady. Jedeme na zelenou! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Snad to nakonec dobře dopadne. To doufáme všichni. Paní starostko? Vlak s princeznou právě dorazil, že už je to brnění připravené. Podívejte se sama. Vítejte, vaše výsosti. Máme velmi výjimečný a úžasný dar pro princeznu. Omlouvám se vám za ten rachot, paní starostko. Jak někde zastavíme, dostaneme brnění. Paní starostko, máme to... Ahoj, Rydere. Věděl jsi o tom, že princezna má v tomhle celém vagónu naložené brnění? Vážně? Rydere, já bych měl nápad. Hned jsem tu. Rable, vrať to brnění do recyklačního vozu. Tlapinátor jsme velcí fandové. Děkuju moc, patrolo. Kdykoliv potřebujete zvláštní dar, štěkněte o pomoc. Paní starostko. Ryder, stav nouze. Čikoletina socha někam zmizela. Odvážné tlapky tam za chvíli budou. Pomohlo by, kdybychom věděli, kterým směrem zloději utekli. Chasey, zkus prosím s pomocí termobrýlí něco najít. Rydere, stopy! Skončili u poklopu. Chasey, pošli tam dron a zkus něco najít v podzemním systému chodeb. Dron! Vidím sochu. Jo, ale proč se hýbe? Starosta Humdinger? Já to tušil. Nevzpomínám si, že bych na svou zlodějskou párty pozval odvážné tlapky. Starosta Humdinger musel rozbít kameru u dronu. Tak se za ním vypravíme jinak. Co je, Rydere? Ahoj. Starosta ukradl čikoletinu sochu a snaží se s ní pláchnout tunely pod Adventure Bay. Počkej u propusti se vznášedlem. Rydere, dívej. Čas na koupel. Počkat, voda je moc prudká. Brzy by nás smetla a odnesla do zátoky. Ten tunel nás dovede přímo do Foggy Bottom. Hehe, uá! Co? To je aligátor! Koťata zpátečku! Chasey, Sky, připravte se ulovit pořádně velkou rybu. Opustit koťatí vozítko! Síť! To je opravdu trapné. Výborně, milé tlapky. Hlavně pořádně za křidýlky. Tam to má příšerně špinavé. Oceánem písku v dál spolu plujeme. A když poklad najdem, boháči budeme. Za pokladem plujem, kde ho jen najdem. Joho! Rydere, díky bohu, že jsi tady. Nemůžu nikde najít děti. Nebojte se. Větrný rukav ukazuje směrem, kterým fouká vítr. Teď, když známe směr větru, Zuma nás může navést na zbloudilé děti. Je na čase zvednout kotvy a vyrazit. A je, narazili jsme na souš. To ne, plachta! Rychle, všichni se jí chyťte, honem! A ty se drž mě, čiko vrleto. Ale, jak se dostaneme dolů? To nevím. Rydere, stroskotaná loď. Pomoc! A tamhle je posádka. Pomoc! Teda, jak se tam vlastně dostali a jak je dostaneme dolů? Dobře, Julie, ty první. Já vím, čikoleto, taky se trochu bojím, ale to nic. Rydere, zvedá se vítr a vrtulníkem to hrozně hází. Máš pravdu, Sky, budeš se muset stáhnout. Waf! Zipline! Jste připraveni na divokou jízdu? Čikoleta se nemůže dočkat a já taky. Děkuji ti, Rydere, že si všechny dostal v pořádku domů. Kdykoliv je nějaký suchozemský pirát v maléru, stačí o pomoc. Kapitáne Turbote. Podívej, co mi tu chrní na palubě. Medvídě? Počkat, mám další hovor. Ahoj. Rydere, neuvěříš, kdo mi chrápe v kočičím salonu. Ty jo, další medvěd? Počkej, Katie, mám další hovor. Alexi? Rydere, hádej, co jsme našli. Medvěda? Jo. Po městě spí celá medvědí rodinka. Co budeme dělat? Žádný strach, přátelé, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Pojď na to, Rubble. Je čas na malou medvědí přepravu. Pohodlný vozík se chystá. Jo, skvělá práce. Jednoho už máme, tak ještě dva. Rocky, máš ve svém autě nějaká kolečka? Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Dobře, tlapky. Pěkně potichonku. Bezva Everest na 3. Raz, dva, tři. Zvládli to. 3krát tiché hurá pro odvážné tlapky. Hip-hop hurá! Hip-hop hurá! Hip-hop hurá! Rychle tlapky. A teď následujte Everest. Vypadají tak spokojeně. Díky, že jste medvědy vrátili domů, tlapky. Nemáte zač. Kdykoliv máte spící problém, stačí špitnout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane! Super Shaker se zbláznil a málem převrátil silo na farmě. Ach ne! To ne! Musíme to spravit a zastavit Shaker, takže na tuhle misi potřebuju Rabla. Rubble už se žene! A Chase. Chase jde přímo do akce. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Oh, díky, Ryder. To je teda úleva. Ale Super Shaker je stále na útěku. Jel tímhle směrem. Musíme ho zastavit. Jdeme, tlapky. Ajaj. Jupi! Ryder, Alex sedí v Super Shakeru. Dostaneme Alexe zpátky. Sky, Marshall, Super Shaker jede přímo k vám. Rozumím, jdeme na to. A to ani nápad. Ahoj, Sky. Pevně se drž, zvedáme se. Teda, páni, ono to létá! Co je tohle vozítko k narozkám? Dobrá práce, Sky. Tak, Marshall, a teď ještě sundat Alexe. Hop, žebřík! Slez dolů, Alexi. Jupi! Oh. Jsme v pohodě. Marshall, vypni prosím ten shaker. Wow. Wow. Uf. Můžeš mě spustit, Sky. Díky, že jste Alexe zachránili, Tlapková patrolo. Kdykoliv s vámi něco třese, stačí štěknout a pomoct. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste si pospíšili. Nevím sice, co zatím stojí, ale vypadá to, že starostka se přidala k Hav-Hav Klanu. Čekoliv. To zní nebezpečně. Na tuhle misi budu potřebovat Sky. Vezmeš svou létající motorku a najdeš paní starostku Goodwayovou. Mototlapka do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tak co? Jsem členkou vašeho klanu? Nikdo se do party nedostane, pokud neprojede ocelovou koulí. Tak, Zlovejová, šup do koule a ukaž se, jak si drsná. Fajn. Čikole to, tak co? Připravená? Rajdre, starostka je i s motorkou uvnitř ocelové koule. Slyšíte mě? Potřebuju všechny. Musíme kouli zastavit. Už jedeme, Rajdre. Rubble, zajeď tam a vytvoř velký kopec. Rubble, už se motožene. Zvládli jsme to. V pořádku, paní starostko? Ano, díky. Ale čokoládce se točila hlava. Oh, Rydere, jak mám tobě, mototlapkám a Vildovi poděkovat, ale tady Čikoleta si poměrně oblíbila motorkářský styl. To nic, paní starostko. Když máte problém s Hav-Hav Klanem, stačí štěknout a pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste přiběhli. Klokanice Wingnatových Hopsy skáče po celém městě a vyhodila Alexe až na vršek čertova kola. Tomu teda říkám skok. A teď se Hopsy ztratila. Marshall, vezmeš svůj žebřík a pomůžeš Alexovi dolů. A Chasey, použiješ detektivní schopnosti a najdeš ztracenou klokanici. Odvážné tlapky už se ženou! Marshall, víš, co máš dělat? Chasey, běž hledat ztracenou klokanici. Rychle, Marshall, moje kalhoty trochu... Oh, oh. Už jedu! Oh, oh. Jsi v pořádku? Jo, díky, Marshall. Tamhle je... Megafon. Hopsy, pojď sem, je čas jít domů. Podívejte se, myslím, že něco hledá. Čikoleta? Jestli je Čikoleta tady, znamená to, že Joey je se starostkou Goodwayovou ustrže. Paní starostko. Máme tady naléhavou situaci. Sky, Rocky, potřebuju vás ustrže. Jasně. Rozumíme. Pro pána. Sky, chyť je svým hákem. Mám vás. Síť. To ne. Úžasné. Výborně, tlapky. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Alex uvízl na bobří hrázi. Ach ne! A hráz brání lososovi dostat se do moře. Jenomže ji nemůžeme rozebrat, protože je to domov bobru. A tak na tuhle misi budu potřebovat Sky. Ha! Do oblak a ještě dál! A Rabla. Rubble už se žene! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Hele, Písku, to je Tlapková patrola. Sky, odnes Alexe a Píska někam do bezpečí. Rozumím, Rydere. Rubble, začni kopat příkop podél řeky, aby se zaplnil vodou a lososové tury mohly proplout. Jasně! Ha! Postroj! Díky, Sky! Připraven! Skvělá práce, Sky! Jak to vypadá s příkopem, Rubble? Jde to pomalu. Hele! Ajaj, to je nepěkně velké hejno lososů. Musíme je dostat přes tu obří bobří hráz. Lituju, potřebuju čas, abych ten příkop dokončil. To je v pořádku, Rubble. Nikdo nečekal, že tu ostatní ryby budou tak brzy. Kdyby ta hráz byla nižší, lososy by ji možná dokázali přeskočit. Pomůžeme jim vyskočit výš. Připlujte blíž, máme pro vás skvělou atrakci, mí šupinatí přátelé. A tenhle výborný nápad rybího katapultu se bude hodit, až nám tu vyroste další bobří hráz. Ha? Díky, Tlapková patrolo. Žádný problém, kapitáne Turbote. Kdykoliv někde uvíznou lososy, stačí štěknout a pomoc. Rydere, hele, dívej. Ty velké stopy vypadají jako od slonu. Slyším je. Utíkali tudy. Rámus je tu tedy pořádný. Ten malý sloneček. No, to je Snort. Ale jak může tak malé sluně dělat takový velký randál? Já myslím, že vím proč. Má v něčem zachycenou nožku. Ne, Randy, běž odsud pryč. Vrať se, Snorte! Chceme ti jenom pomoct! Ale ne! Rydere, Snort zamířil k řece! A je, tam Tam je prudká voda. Trackere, můžeš skočit na vor a s pomocí kabelů ho zastavit? Samozřejmě, ovšem. Pomoc už se blíží. Mám tě, Randy. Tak a teď dostaneme Snorta na břeh. Výborně, Trackere. Jenom klid, Snorte. Už jsi v bezpečí. Sundáme ti tu pneumatiku z nohy. Jen klid. Teď! Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane! Denny si vybral pro svůj kousek hrozné místo, vysoko nad roklí, jenže ho vítr otočil vzhůru nohama. Má na sobě bezpečnostní postroj, ale i tak ho musíme sundat. Záchranná síť už letí. Ahoj, Denny. Jsem visící, smělý Denny. X. Já ti s tím obrácením pomůžu. Opatrně, nerad bych upustil svůj děsně extrémní oběd. Dobře, ale my jsme tě přišli zachránit. Oběd počká. Wow. Drapák. Paráda, zvládli jsme to. To je Ryder? Už to bude. Dík za síť, Chasey. Díky. Netušil jsem, že to kolo i létá. To budou bomba záběry. Koukejte, jak došlapu až na zem. Nebo ne? A je, Denny je v dalším maléru. Tlapky, na záchranu Dennyho potřebuju vás všechny. Síť! Zbytek cesty tě sneseme. No, tak to je fakt báječný nápad. Tlapková patrola je boží. To byla jízda, lidičky. Smělý konec smělého kousku zajistili odvážné a smělé tlapky. Díky, Rydere. Ahoj. Když potřebujete zachránit, stačí štěknout o pomoc. Mocné tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Skvělé tlapky. Tahle záchrana bude přímo nadpozemská. Někdo proměnil maják v kosmickou loď a míří do vesmíru. A co hůř, uvnitř je kapitán Turbot. Musíme dostat maják i kapitána Turbota na zem. Mocná Sky, maják rychle stoupá, proto použij vzdušný vír, abys ho naklonila na stranu. Mocný Rubble, ty použij svou supersílu, aby byl mocný paprsek ještě mocnější. Musíme tu budovu poslat zpátky na zem. Mocné tlapky už se ženou. Maják už nemíří do kosmu, Rydere. Mám tě! Bravo, mocné tlapky. Nevím, jak dlouho ho tak ještě udržím. Zumo, Rocky, vezmete si vznášedla a sejdeme se na vodě. Rocky, Zumo, je čas se dobít. Teď! Já vidím až dolů na dno. Tohle je přímo pode mnou. Zumo, zastav ten maják. Míří přímo na mořského sumíše. A jo. Taky jsem rád, že tě vidím, Francouzi. Zachránili jste mě i můj domov, Tlapková patrolo. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste přiběhli. Pan Porter měl dnes ráno nečekaného zákazníka. Medvědi zřejmě nevědí, jak odolat koláči. Teď musíme medvědici znovu dostat do lesa. Je, to vypadá jako kotě starosty Humdingera. Myslím, že chce, abys šel za ním. A kde je starosta Humdinger? Možná je v maléru. Rocky, pojď se mnou. Nejda! Dobře. Opatrně, Míšo. Pane starosto, jenom klid. Nesnažte se utíkat, jinak vás bude... Honit? Jasně, to už jsem zkoušel. Sky, potřebujeme tě. Ach, do oblak a ještě dál. Rydere, už jsem skoro tam. Ještě chvíli, vydržte a teď. Mám vás. Bez varoky, potřebujeme koláč. A nemáš něco, aby letěl? Já věděl, že se ten balónek bude hodit. Huňáči. Koláč na obloze. Létající mňamka. Ta už tě dovede domů. Děkuju, že jste mě zachránili. Žádný problém, pane starosto. Když máte potíže, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Strojvůdce Ed mi řekl, že vlak s karnevalovými atrakcemi na pouť uvízl v tunelu. Děti budou hrozně zklamané. Proto musíme zařídit, aby vlak dojel až na místo. Takže na tuhle misi potřebuju Rabla. Rubble už se žene. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva, odvážné Tlapky už se ženou. Jak rád vás vidím, Tlapky. Ha, špatná chvíle na to uvíznout. To bude dobré, jen nám ukažte, kde jste uvízl. Aha, už vidím, jak se to stalo. Rubble, můžeš ten tunel rozšířit? Paf, vrtá! Rocky, vrátíme ten náklad tam, kam patří, aby mohl vlak pokračovat dál. Jdu na to! Tak jak to vypadá, Rydere? Skvělé, Rubble, a náklad už je taky skoro urovnaný. Musím naložit už jednu věc. Pojďte sem, tohle musíte vidět. Náklad je zajištěný, můžeme jet. Tak jo, musíme se ujistit, že už nic nespadne. Ještě to pouklízím. Strojvůdce Ede, jsme na palubě. Můžeme vyrazit na karneval. Viděl jsi, jak jsem vypadala v tom legračním zrcadle? Měla jsem nohy do vlnovky. Ano, viděl jsem. Když jsem viděl toho klauna, úplně jsem nadskočil. Hele, díky. O, já děkuju. Bez Tlapkové patroly by žádný karneval nebyl. Není zač. Kdykoliv se vám zasekne vlak, stačí štěknout a pomoc. Zdravím, pane Portre, co se děje? Přijďte, prosím, můj nový robot se asi pomátl, začal zběsile uklízet. Mám strach, že způsobí nehodu. Jen klid, pane Portre, žádná velká práce neodolá naší Tlapce. Uklid, uklid. To je děs. Chase, rychle, vezmi kužely a megafon a pomoz řidičům. Kužely! Tak jo, panstvo, tudy prosím. Rocky, potřebujeme nové čáry a značení. Zvládneš to? Haf, drapák! Paní starostko. O, prosím, pomoc. Oklid, oklid. Oh, to je robot pana Portra. Chce mi vzít můj speciální talíř, ale mě už dochází dech. Už frčíme. Je, tak tohle dělá se všemi těmi talíři. Musíme je sundat, ale nejdřív je třeba zjistit, jak ho zastavíme. Mám jiný nápad. Robot chce jen čistit věci, takže když se umažeš, přijde za tebou sám. Co ty na to, Rocky? Pro záchranu cokoliv. Snad to zabere. Poklid, poklid. Zabralo. A, šroubovák. Výborně, Rocky. A teď vrátíme ty talíře majitelům. Děkuju, tlapky. Už mám zase svůj talíř a teď se to hodí nejvíc. Když je čas na oběd. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste přiběhli. V tunelu máme dvojitý problém. Denny nezvládá svůj raketový pohon a vítr neumí vypnout brusle. Vítr? Kdo to je? Paní Marjorie, tak se jí říkalo, když byla v bruslavském týmu. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A taky to bude chtít Marshalla. Jsem v jednom ohni. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Jsem ráda, že jste tu. Neviděli jsme Dennyho ani paní Marjorie, co zmizeli v tunelu. Chasey, najdi naše ztracené bruslaře. Jasně, Rydere. Dron! Jedeme moc rychle, nemůžu zastavit! Vydrž! A naval mi můj svetr! Vypustit svetřík! Tamhle jsou! Marshale, Chasey, musíte je zastavit! Bezva! A vodní dělo! Síť! Oh, tak tady byl vypínací knoflík. Díky! Díky, patrolo. To bylo extrémní. To už radši nikdy zkoušet nebudu. Není zač, Denny. Když potřebuješ zastavit raketu, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane! Hav-Hav Klan vystrnadil starostu z jeho jeskyně. Až na ten útes? Přesně tak, Rocky. Na tuhle misi potřebuju... Marshalla. Jsem v jednom ohni, v motostylu. A Rubbla. Rubble už se motožene! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Starosto Humdingere, Marshale, pomoz mu! Rubble, odstrč ten kámen! Buďte v klidu, pane starosto, dostanu vás do bezpečí. O, vidíte ten pinec? Odvezli si moje čičiny! Dostaneme je zpátky. Halo, Vildo, přijeď hned do Foggy Bottom. Yeah! Vyrážím na divokou jízdu. Hochu, ty jsi ale rychlý. Jo, jdeme na to. Máme vás. To už by pro dnešek stačilo. Kde jsou koťata? Tam dole. Zařídím to. Chasey, Rocky. Chase jde přímo do akce. Jedeme na zelenou. Já můžu, Rydere. Naviják. Už se blížíme. Nemůžu se dívat. Odpoji! Rocky, zvláštní dodávka! Mám vás! Jo! Když se vám partička ztratí, štěkněte o pomoc. Ten hloupý ovladač nemá vůbec žádnou logiku. Ne, nechci, aby tančil Pogi. Chci, aby šel okamžitě do Foggy Bottom. A už jsou tu! Ten Obrosaurus je tak velký, že tady něco rozbije. A přestaň tančit. Ustupte, paní starostko. Zdá se, že se Obrosaurus chystá vypálit další střelu. Slyšel jsem křik, co je? Obří plechový ještěr? Jejda! Čokoletu! Perfektně upečený. Sky, zkus někde najít Obrosaura. Křídla! Rydere, našla jsem Obrosaura. Kde je? Blízko centrály. Všechny tlapky do centrály. Rychle! Nejdřív zachráníme Čikoletu. Av, stáhnout okna! Nevrť se, Čikoleto! Rychle, Marshale, bouchne to! Wow! Čikoleto, naskoč! A je, teď míří na nás. Připravte se, stříkačky a hadice, bude to... Můžeme, pouštím vodu, teď, z trochu doleva, to je ono, drž to! Marshale, Tlapky, zastavili jsme robota. Jo! Mocné Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane! Díky, že jste přiběhli. Tohle bude velmi podivná záchrana. Z nějakého důvodu odnesl kočičák na svém víru Turbotovu loď na vrchol Sopečného ostrova. Pomoc! Oh, to ne! Potřebujeme všechny Tlapky na palubě. Bezva! Mocné Tlapky už se ženou! Opatrně, je tu spousta žavé lávy. Tamhle je Tlapky. Vydržte, kapitáne. Tlapky, teď všechny vyskočte na loď. Společnou váhou bychom měli naklonit špičku lodi dál od kráteru a spustit ji dolů. Funguje to. Vydržte, Tlapky. Připravte se na divokou jízdu. Moje loď je stejně dobrá jako námořníci. Díky, mocné Tlapky. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.